Takže, kamarádi, bufet pod hradem Stéčno stále funguje. Štefánko tady stále má ty skvělý pochutiny. Má tady to speciální pivo, který si koupíme s obrázkem hradu Stéčno. Ano, ano. A zdravíme hlavně Snegyho. Co tak, má tu krásnou... Pozdravuje. Co má tu krásnou zrzavou pejtelkyňu. Ano, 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 musí být. Rozkopaný, takže čekáme, až se dostaneme na prám, aby nás převezli na druhou stranu. Jo, tady je všeho chuť, všechno oni převezou na druhou stranu ochotně. Paráda. Takový nečekaný zážitek, protože ve Stéčně je zavřená silnice, ale naštěstí je tady přívoz. No, jelikož teda opravdu jakoby to tady zavřený, tak my s Miláčkem jedeme pod hradom Stéčno na druhou stranu, už se to pomalu hejbe, tak jedeme na druhou stranu. Je tady ten hrad krásně vidět. Krásně je tam vidět. Ano, to je velmi zajímavé. Ano. Pan manžel takhle vy se asi budete fotit. Kachnou jsme na druhé straně. No, čeká tam na tebe další kachna. Jmenuje se to penzion Perla Podláhy a jsou tady termály, jo. Proto jsme si to vlastně jakoby vybrali. Máme pokoj číslo 18, to bylo moje číslo na závodech na Evropě na trávě. Vypadá to tady hezky. Tady jsme byli v těch termálech. Takhle v noci je to hezky osvětlený. Zajímavý. A zítra sem půjdeme zase. To je přece úplně jasný. Zítra půjdeme zase. Jelaň, to je úplně bomba tady. To jsou ty termály v polských Tatrách. A ty jsou prostě úplně super. Voda prostě jako víc než... Thank you.
bomba je to tady. Tak miláčku, ten tvůj telefon dobře natáčí. Tady je výřivka v termálech. Krásná, teploučka. Až vařící doslova. A tamhle pak ještě jeden bazén a tam je voda studená. A vyloženě studená. Na ochlazení. Na ochlazení, jo. Hele, to by to krásně bublá za zády. Bardzo fajné. No opravdu je to vařící ta. Tohle je recepce našeho hotelu. Je to kilometr od termálů. Což pěšky je daleko, ale my tam vždycky dojedeme. Vždycky se tam vykoupáme. A takhle se to jmenuje. Pension Shafly. Děkujem. Miláčik. Tak máš snídaní. Taková komornější tady, taková menší, než jsme zvyklí, ale káva už jede. Káva už jede. A v klidu se tady můžeme koukat na televizi. Ano, ano, je tady totiž plno. Je tady narváno. Takže si tady sedneme. A naše karta. A zde je míchaná vejce, klobáska, ta je dobrá, a párečky. Párečky. Jako penzionek je dobrý. A pro to vysvětlení, že vlastně jakoby na voucheru bylo napsáno, že máme tady nějaký 2,5 hodiny zdarma jakoby termály. Tak ono to tam bylo tak zaobaleně napsané, ale dobrý, má to člověk pořádně prozkoumat, přečíst. Moje chyba. Jo, tenhle ten pejsek, ten tady běhá každý den, běhal tady i včera. To je takový místní pecálista. Hledá fenky. No a tak prostě ty termály jsou odtaď 1,5 kilometru, což nevadí, včera jsme tam už byli pevně. Dneska půjdem taky, zítra taky. A normálně si doplatíme, o to nejde. A jsou fakt nádherný ty termály. A tady jaký pěkný bydlení, teď jsme měli snídaní, snídaní jaký dobrá. Mně se tady líbí, mně se tady líbí. Takový relax, jako ke konci sezóny, no. I když my máme ještě v září něco naplánováno, takže vlastně uvidíme. Je to jakoby veliký ten penzionek. Mají tady i vlastní obchod, ale dneska je neděle, takže oni jsou v kostele všichni, takže jakoby obchůdek je zavřený s potravinama, se zmrzlinou a tak. No a tadyhle vlastně, dámhle vzadu je parkinka, tak dozadu, když se jede, tak za tou zatáčkou je pak jenom rovina, rovina a dojede se přímo k tomu, no, dojede se přímo k těm termálům. Včera jsme tam večer něco natočili malýho, kde byla tma, natočíme, jak to tam vypadá ještě přes den, no. Tak zdravím, zdravím jednoho nejmenovaného motorkáře, který má rád KFC, jo, takže kamaráde, KFC tady je. A když se na to podíváš, jo, kámo, tak je to v Polsku. A 5 kusů za 20, jo, je KFC tady máme. Takže by si příště mohl jet s náma. No, mohl bys jet příště s náma. Já bych to docela vymyslel. Jsou tady ty termály, tam by se dali ubytovat motorky, jít na půl dne na termály, přespat tady. A pak z těch polských Tater přes do českých Tater, dalo by se to nějak vymyslet. A takže ta naše banda javácká, co jezdila s Buginou a s Kamilem a bráchou Hanušem, že by to tady mohlo být, jakoby. Že prostě i ty, kamaráde, bys tady měl to KFC, takže by se ti tady líbilo. Takže jsme dorazili do toho Zakopaného. Tam nějaký bar. A tadyhle je centrum a půjdeme se podívat do centra. Já tady nikdy nebyl, i když to je takový asi v Tatrách polských to nejslavnější městečko nebo oblast Zakopane. Tak se půjdeme podívat.
To je nějaká místní. Že v Zakopanem jezdí Solarisy a odbočuje někam a asi na Kulaťák. Jsme v centru Zakopaného, krásný je to tady, tamhle je nějaký tržiště vlevo, tadyhle jsou vidět ty hory, takzvané Tatry, ale to každý asi ví, ne, nejsme dementi, jo. Tadyhle se dá fotit u tyhle cedule, tamhle jsou trhy, tam se půjdeme podívat na ty trhy. A tady jsou nějaký zajímavý cedule. Jo, nešahejte na zvířata. Ano, to je jasný, ne? To se napadne každýho. Ale je to famózní nahoře ty Tatry. Tatry jsou krásný, no. Kamarádi, je to tady hezký. Teď se tady projdeme a pak půjdeme zase zpátky do těch termálů. Čau. Jsme tady našli italskou restauraci. Tady projdeme a je dost možný, že si pak sem zajdeme do té italské restaurace na něco dobrýho. Protože ještě teď bude za hodinku, tak zhruba bude oběd, takže tady se nám líbí, tak se sem když tak vrátíme. Pijátko. Já piju, nepiju, ale tohle jsem prostě nemohl odolat, protože to není půl litr, to je litr a je to Plzeň a Plzeň, to je medicína. A mají i litr a půl, to neumím ano. Představit, to je takový velký pivo. Je to medicína. Jsou slyšet ty ovečky, jak bimbaj. No tady už je konec. Tak takhle, to je ještě polský Tatry. To jsou polský Tatry a za chvíli už budou, za chvíli tady padák dolů, jo. A za chvíli už budou slovenský Tatry zase. Tady přejíždíme kousek zatím, jak se to tady jmenovalo. Zakopane. Tady za denního světla. Jo, a je to tady opravdu pěkný. Gojači potok. Jo, tože to je ten potok. Fakt je to krásný. Takže Táňa už je tam nahoře připravená.
A už pojede. Pobyt nám tady končí a my jsme tady byli dneska poslední den na Gojáčím potoku a je to tady krásný. Samý zajímavosti. No jo, tak se loučíme s termálama. Čau. Jsme v Zakopaném. Tady nějaký obchodáček takovej. A mají to tu udlaný hezky. Tady jsou kytičky. Bankrotomat. Tady jaký krásný posezeníčko. Je to až nahoře. Když se dojde až nahoru. Zakopaným tou jejich kolonádou. A je to fakt hezký. Mají to udlaný pěkně. Je to hezký. A žebírka mají. Žebírka. To je kolínko, ne? Ano. Jak říkali, golonka, golonka. Ty je krásně se to točí. To bude vepřové, to bude ověc nebo baráni, já nevím. Těžko říct, no. To je velký, na to nešahej. Ty, jak se to krásně točí. Tak zkoupit to, zaplatím. No to nejde. Už jsem toho viděl hodně, ale zlatý kohoutky. Zlatý kohoutky, to je krásné. Mít zlatý kohoutky, jako čau Česku, pěkně. Tady jsme zastavili Perla Dunajca. Můžeme všem vřele doporučit. Obsluha úplně super. Milí dvě holčiny. Tadyhle mají i posezení venku, kdyby člověk chtěl. Jo. Tadyhle mají nějakou svoji reklamu. A je to tady opravdu pěkný. A mají jakoby dobrý to jídlo, pochutnali jsme si. Pochutnali jsme si, takže vřele všem doporučujeme. Všem doporučujeme. Je to takhle u silnice, takže není potřeba nikam zajíždět. Tadyhle mají tu svoji reklamu. Černý Dunajec, ulice I. Moščického 27. Ale to, když by sem někdo si plánoval cestu do Polských Tater, kdybyste si plánovali cestu do Polských Tater, tak se prostě tadyhle vyplatí se zastavit buď cestou zpátky nebo cestou sem. Záleží, když pojedete prostě kolem, tak se to vyplatí, když si tady dát jídlo. Chutnalo nám, cena dobrá a fakt ta obsluha byla pohodová, takže to je super.